Já vás zdraví všecky u těch obrazovek. A jak jste mohli podle názvu videa vidět, tak dneska tady máme video o Camaru. Sice to znáte asi někteří, někteří neznají. No a pojďme se na to. Auto bude na prodej nebo je na prodej. A my si o něm něco řekneme, tak v rychlosti, ve zkratce. Jdem na to. Fajně jsem se tu schoval do takého polostínu. Takže v čil, co vidíš? Tak to je Chevrolet Camaro z roku 2000. 3.8, 6. valec, manuální převodovka, rozumíš? Já vím, slabučké, no ale k tomu si něco povíme. K tomu tvému slabučke. Takže dívej se na to, tak to vypadá. Je to vlastně už teď v inzerci, nějakou dobu už to je, bylo to i loni. Takže můžeš se na to i tam podívat. Na nějaké fotky, dívej se, každopádně já nezapomenu, střecha je úplně cajk, stačí jenom trošku možná ještě vyčistit, žádné potrhání, nic, máš tu normálně sklo, vyhřívané, funkční, žádný plást, tedy se ti rozteče, když zapneš topení. A v čele to máme nějaké tmavé, zkusíme zesvětlit, bo jsme to tak hlupě, a tak to vypadá, no, co si k tomu říct, co je na tom špatně. Špatně maximálně asi tady tohleto, že tu jsou také dlubky. Vidíš, trošku je to takové nějaké poškozené, ale to je asi vlastně tak jediná věc na tom autě, co je špatně a vůbec to není vidět. Tady jsou nějaké detaily, možná nemusím ani ukazovat, ale ukážu ti to, protože co, protože je to úplně blbost, které jsem si nevšiml ani já, když jsem to kupoval. A vlastně ani toho jsem si nevšiml, někdo vyjížděl z nějaké garáže od někud, ale tak to se stane, ale malá věc, jako celé, když se na to takhle podíváš, vůbec to není vidět. Říkám, když jsem to auto kupoval, tak jsem si vůbec nevšiml tady tohohle, až potom, jak jsem čistil ty světla, nebo co jsem tam dělal. Takže za mě je to úplně cajk to auto. Fajně to vypadá. Co je vlastně problém u toho auta, co si teda jako myslím já, a nebo nejenom já, ale možná i více lidí, že to auto vypadá vlastně ve skutečnosti mnohem líp, než na fotkách a možná než na tom videu. Jo, že to Camaro není úplně standardní, má to vlastně ty originál Prahy, ten paket. Vypadá to jak ta 507 vlastně, no vlastně asi tak. Jo, takže někomu to může vadit, může mu to připadat takové divné, že to je taky nějaké vysoké, taky šprcle, nebo jak to nazvat. Ale každopádně fakt to auto ve skutečnosti vypadá úplně mnohem líp než na těch fotkách a možná než na tom videu. Takže to je možná trošku takový problém u tohohle auta, že kdo to třeba moc nezná a vidíte na těch fotkách, tak si řekne, ty vole, to je prostě nějaké divné, vole, hnusné, ale ve skutečnosti to vypadá úplně jinak. Teď jak to vidím přes ten obraz, vole, toho mobilu a takhle ve skutečnosti, tak opravdu to vypadá prostě ve skutečnosti líp. No dívej se, interiér není úplně původní, ale, nebo takhle, je původní, ale je prostě přešitý na tu jinou barvu. Jo, na takovou zvláštní hnědočervenou. Nevím, já jsem si na to zvykl, nepřijde mi to úplně strašné. Je to fakt pěkně udělané, když se pojde na ty švy a tak, tak je to fakt hezké. Nevidím v tom úplně nějaký problém. Dneska ty sportovní auta se stejně dělají v takých nějakých různých barvách, takže si říkám za mě, proč ne, když asi není to pro každého. A pěkné to je. Je to hlavně originál, v podstatě vlastně původní. Jo, jediné co je, tak jsou trošku tmavé ty světla, ale to jsou blackouty, to jsou kryty, to se dá normálně sundat, takže úplně cajk. Technická tam je teď vlastně už na 2 roky vyřešená, není s tím žádný problém, nebudete tam platit ani přepis u toho auta, nebo vlastně přepis ano, ale ne tu ekodaň, takže úplně v pohodě. Cena je tam nějakých 248 500. Samozřejmě dá se ještě pořešit. Teď možná říká, že tam byla nižší cena a tak, no tak byla nižší, no ale tak všechno se zdražuje, že? Všechno jde nahoru, takže jako nezrobíš nic. Mohl jsi to koupit na jaře za jinou cenu. Nechtěl jsi? Tak v Chile je to tak. Teď tam letí Mura, dívej se, zájemce první. Jo, každopádně ještě taková věc, jsem chtěl říct vlastně k tomu výkonu, že to má nějakých necelých 200 koní, nevím kolik to tam je, 190, vole, nevím kolik, to je jedno. A spousta lidí to může hanit, že vlastně to je málo, nebo že to nejede. Ale hoši, jak když vás vidím na těch diskuzních nějakých ty vole sociálních sítích, kde vyřešíte fakt úplné vole nesmysly. Jako na co chceš mít v takém autě vole 300 koní vole a 300 koní víc? Jako chceš se v tom zabít? Nebo se chceš normálně úplně projet v pohodě, stáhnout si střechu, nebo chceš to přes tu střechu otočit, nevím, hej. Myslím si, že některé ty názory, já už tam ani nechodím do těch skupin, nebo
mám úplně nervy, že se tam řeší fakt úplně totální hovna, že nějaký vole Mustang 15 roku starý má jenom 300 koní a také věci, že jako šestiválec za toto. Všichni jsou ve osmičky, ale hoši nevím, prostě trošku nad tím zapřemýšlejte. Jako za každou cenu mít osmiválec v Americe, myslím si, že to není úplně nutné, jako bohatě stačí tady ten šestiválec, tím to samozřejmě neříkám proto, aby si z toho auto kupoval nebo tak, jo. Cokoliv si můžeš předělat, můžeš si tam dát vole a i 12-válec, to je úplně jedno. Ale myslím si prostě, že to úplně bohatě stačí. Stejně tady ty auta, tady tohohle stylu, zrovna tady to Camaro, kdyby měla nevím kolik koní, tak to asi vysypeš na té cestě, že to ne, bude se na ty gumy, jo. Musí ti dojít i to, že to prostě bude plávat, že to úplně jako nesedí, ale co zase je na druhé straně výhoda, že si do toho sedneš a je to fakt pohodlné, je to měkučké, jako fakt je to, působí to úplně rádoby tak sportovně, dejme tomu, ale je to fakt takový pohodlný kočárek, úplně v klidu si tam sedneš, můžeš jít daleko a ta prdel to vydrží prostě, jo. Takže stáhneme střechu a podíváme se, jak to vypadá bez střechy. Ty tuto vemeš, to má tak vyhákneš. A tu máš dole tlačítko a už valíš. Má to tak stáhneš. Samozřejmě, když máš nastartované, tak to jde rychleji, jo. To je teď taky pomalé, protože prostě potřebuje to více síly. A jak úplně cajk, můžeš aj jet, já nevím, jakých 30 nebo kolik, ano, má to můžeš stáhnout za jízdy. Žádné omezení. Tady není vlastně žádné omezení v tom autě. Takže tak, počkej, jak vylezu ven ještě. A je. Ještě se to vysaje, můžeš si kobereček vyměnit za nedíravý. A tak kdo nemá dneska díravé koberce, že? Nevadí vůbec. Co jsem si ještě vzpomněl, co si možná mohl teď vidět na té střeše, jak se to stahovalo, tak tady není takový ten vlastně slupek na té straně. Vidíš, tam je takový slupeček a tu není. Při koupi jsem si toho vlastně teď vůbec nevšiml, takže věc, která když na to člověk neupozorní, tak jako úplně si toho nevšimneš. Myslím si, že to taky není úplně nějaká šílenost. Samozřejmě ten plastový kryt, který k tomu má být, tak taky není. Můžeš si dokoupit, samozřejmě, není problém, všechno se dá na to auto sehnat. S tím krytem to vypadá tak nějak, no vypadá, musíš to hlavně ručně sundávat, strkat to do kufru, takže tohle je asi jednodušší, sice ano, praší se to nebo takhle, ale tak když to budeš nějakým způsobem udržovat, tak nejsi úplně magor, že jo? Tak si myslím, že úplně cajk. Tak to vypadá, když je to stažené. Já zavřu dveře, ještě se na to podívám pořadě. No, fajné. Jej se na to, krasavec. Zase, jak to vidím tím pohledem, prostě bokem toho mobilu, ty kamery, tak vypadá to ve skutečnosti fakt líp. Je to zvláštní, ale je to tak. A podle mě to dělají ty Prahy prostě. Jo. Že... Jo. Skutečnost je vlastně úplně jiná. Já vím, že to zní divně, ale je to tak, hej. Že takový je interiér, no. Šel bych to projet, ale myslím si, že to video z té jízdy by vám bylo úplně k ničemu, takže mám to když tak ještě nastartuju, nechám to chvilku puštěné, jak to zní, je to také tichučké, není tady vytuněný žádný výfuk, nic. No a já si myslím, že fajn, pokud schaníš nějaké cabrio a chceš mít něco, můžu říct, výjimečného, ale myslím si, že zajímavého, kdyby se trali podložky, tak by to možná ještě nebylo špatné. Něco zajímavého, tak může mi tohle. Těch kusů nebylo moc, já si myslím, že jich bylo nějakých, co jsem někde tak se dočetl, 904, nebo je z takového necelá tisícovka tady v tom roce, myslím, že to bylo konkrétně jenom ten rok. Takže kdo ví, kolik jich je dochovaných, asi jich moc nebude. Barva stříbrná taková nějaká, možná do zlata, nevím, spíš stříbrná asi. No a je všecko, co? Já myslím, že to stačí takhle, ne? Takže jestli ti to líbí, tak se ozvi. Dole je ještě bude inzerát vlastně pod tím videem. A tak? Není problém se samozřejmě na to auto přijít podívat. Můžu si něco povykládat o tom. Jo, s cenou se dá i nějakým způsobem jednat. Pokud přijde někdo normální, tak dá se všechno prostě pořešit. Jako jsme normální všetci, snad teda. A je mi jasné, že úplně ne každý bude chtít takovou blbost, nebo ne blbost, ale takovou věc jako je cabrio, protože to není úplně na celý rok, že jo, v zimě s tím moc nepojezdíš, ale zase jestli jsi odvážný hrdina a je ti to jedno, že to zničíš, tak můžeš zjít i v zimě, to už je na tobě, ale možná by mi to bylo trochu líto, ale to už je tvoje věc. Takže tak, já už tady mířím proti slunku, zase to celé rozmáže stmavné, takže ať to není zbytečně dlouhé, což už je, takže to je všecko. Co? Obcházím to jak jantar. Tak se mějte fajně, jak cíp a
zas někdy. Čest.